Zdar, tady Starojda. Jsem zpátky ve svém autě a prostě mi to nedá vyhnout na točo video. Moje auto znamená čepice, protože tady je kosa, nemá to žádný klimošky a takové věci, ale je to moje věrný autíčko. Tohle video je takový zase osobnější trošku a o Danielovi Landovi, protože jsem ještě zase koukal na nějaký ty rozhovory toho Petra Ludviga, Deep Talky a tak, a ten s tím Landou se mi hodně líbil, takže mě to inspirovalo k tomuhle videu. Takže ještě mi zbyla nějaká energie z té cesty, protože jsem nadopovedený kofeinem z kafí a energy drinku, takže snad z toho něco bude, nějaký cukr tam byl taky. Tak jo, takže já to tady musím vyjet se tady odsad někde dostat z firmního dvorka a pustíme se do toho. Tak, jdem na to. Tak, snad jsem se dostal z osidel sluníčka, protože jak už je večer a jaro je už, tak brutálně svítí do očí a nechci vás tady rozdělovat pohled na mě tady tímhle tím stínítkem. Ještě jsem se musel posilnit, už jsem byl nějaký takový, už tam nějaká vyčerpanost, tak jsem se dal sváču takovou nezdravou. Celý tohle cestování pracovní je tak nezdravý, tyjo. Co se týče nějaký stravy a tak, fuj. Hele, Daniel Landa, proč o tom mluvím, jo? Kdo mě sleduje pravidelně ví, že asi jsem zmínil někdy nějaký čaroděje, jo? Že já jakoby tak nějak o něčem mluvím jako o magii a o čarování, což znamená, čaroděje jsou lidi, kteří jakoby třeba manipulujou nebo různě čarujou slovama a tak. No a proto i Daniel Landa, protože to je člověk, který se sám za čaroděje žita, nebo co sám označil, že jo, ty vole. Tak to jako, nemělo by to nějak korelovat? Uvidíme, hele, ale já to jmenu postupně. Protože já, když se nad tím zamyslím, tak já jsem prostě toho Landu, jako nebyl jsem kdy nějaký fanatický fanoušek, ale jako provázel mě celý život. Jo, když jsem měl první dějství, když jsem byl malý kluk, jo, tak já nevím, tehdy byl prostě Orlík, že jo. A brácha to někdy přitáhl na kazetě a poslouchali jsme Orlíka docela dost, jako teď, i teď si naspaměť pamatuju nějaký songy, že jo. Bílej jezdec a takovýhle věci, jo. A takže to jsem poslouchal, nevím, kolik mě mohlo být, tak to bylo. Jsem 83., takže se to dá spočítat. A bavilo mě to a zpívali jsme si ty texty a tak, a vůbec jsem v tom nevnímal nějaký skinheady nebo něco takového jako bílý rase nebo tak, jo. Ten bílej jezdec mě přišel vždycky takový jako fantasy, pohádka, že jo. Jak nějaký rytíř. A víc jsem jako neřešil. Jo, a teď ze mě nevyrost žádný nácek, nebo tak on i sám Landa říká, že není nácek a nebyl nikdy. A to si řekneme na konci. Takže to tam třeba ani nebylo, já nevím. Ale prostě Orlík super. To je to první dějství a pamatuju si to doteď. Jo. Druhý dějství, tohle video bude stručný, protože si nemyslím, že mám tolik energie. Druhý dějství bylo takový to, když už byl jako Daniel Landa a měl ty songy jako 300 z místa nebo Motýlek a tyhle ty. A to jsem taky znal, protože co se hrál Fesu, že jo. A to jsem taky znal úplně na spaměť, ty texty, a taky to na mě, to zase byly takový ty jakoby jenom takový dramatický, takový spíš lirický věci bez nějakého poselství, spíš to bylo zajímavý na poslech a tak. A to jsem já pak jsem začal poslouchat elektronickou hudbu, že jo, ale tohle mě taky tehdy dozaujalo. A to, že teď vůbec neposlouchám tyhle kytarové věci a zpívaný věci mě vadějí, tak to dětství bylo trošku jiný. Takže taky mě to bavilo. Tak to bylo druhý dějství. Třetí dějství by teoreticky mohlo být ta, jakoby ta třetí fáze toho Landy, jo, takový ty muzikály a tajemství a takový to přesunutí se do týhletý jakoby mystiky až trošku, a to je právě opak, to mě úplně minulo, to jsem úplně jakoby odmítnul, a mám třeba kámoše dobrýho, zdravím, Pate, ale nevím, jestli se na to ukáž, když tak ti to pasík vyřídí, který je prostě fanatický skoro na Landu, že byl na jeho koncertech a tak, a muzikály taky a všechno, a se to baví. Takže jsem to měl jakoby z druhé ruky, z první ruky. Ale prostě vůbec mě to nezajímalo a já hlavně muzikály nemám rád, já bych skoro řekl nesnáším, ale mě jsou tak ukradený, že si ani nezaslouží takhle silný emoce, jo. Prostě mě to přijde úplně divný umělecký útvar muzikál, jako byl jsem na jednom, na dvou asi se školou nebo něco a to je tak, když už tak opera, že jo, ale tyhle muzikály, no dobře. Jo, takže prostě to mě úplně minulo a neřešil jsem. No a pak samozřejmě, když jsem zase řešil Landu, byl prostě žitu, když byl ten Český Slavík a on tam přišel s tím Kohoutem a to já jsem neviděl naživo, protože se nedělám na takový kraviny, jako je Český Slavík. Že? Ale pak to samozřejmě proběhlo všema médiema a to už asi byl YouTube. Takže tam bylo to video s tím Kohoutem a žito. Já jsem říkal, what the fuck?
vůbec jsem nevěděl a já si to, nevím, co jsem si říkal vlastně, jo. Ale jelikož jsem konzistentní osobnost, tak jsem si asi řekl, co to sakra má znamenat, jo. Nebo jakoby, asi jsem na tom musel něco oceňovat, protože to bylo tak jakoby originální a tak jako nemainstreamový, jo. Tak prostě takovej, jako direkt do takových jako normálních událostí, že to asi mě zaujalo. A pak do toho vstoupil nějaký ten Afghánistán, že tam jako nějak měl něco jezdit. A byl s ním rozhovor v tom DVTV, drtinovou, jak tam prostě něco čet. A byl prostě fakt, to vypadalo, že se zbláznil, jo. Asi jsem si myslel, že se zbláznil, jo. A, ale prostě pak se řešilo to, jak do toho Afghánistánu, že tam fakt letěl a byl tam a tohle. Pak občas problesky takový ty věci s tím žitem, že jako fakt nikde byl se žralkama. Tak se to mě tak nějak probleskávalo. Ale prostě jsem to vypustil, jo. Prostě mě to zase nezajímalo, šel jsem si tou svojí cestou, to bylo 2012, myslím. No a 4 roky to už jsem byl po škole, tak. Takže práce a tyhle věci. A to byly právě pak ty muzikály a tohle, no to bylo nějak ve spojení. No to vlastně bylo jako, že to, dobrý, no to je jedno. No ale teď přichází to finální dějství. A to jsou právě ty rozhovory toho Petra Ludvíka a mám měl tam tohle. No. A mně se to fakt jako by strašně líbilo, jo. To bylo fakt hustý. A jako lepší než s tím Horákem, si myslím. Protože s tím Horákem to byly prostě takový jakoby intelektuální řeči. Ale ten Landa je prostě něco jiného. A on je furt, dá se říct, stejný. A jakoby rozvíjí sám sebe. Spíš já jsem se změnil. A mě ty jeho věci, tyhle ty odkazy na ty naší, jako na ty bohanské věci a runy a tohle, mi to přišlo takový jako patetický. A teď už mě to tolik nevadí, jo. Ten patos prostě má své místo na dost místech. Ještě třeba v politice, ale trochu skrytě. A teď jsem poslouchal ten svým rozhovor, takže určitě se na něj už tak podívejte, link dávám do popisku. A zas to bylo prostě takový ten patos, a dá se říct, ale prostě, nevím, zase vracím k těm čarodějům. A já jen vím, že kdybych se s ním třeba osobně setkal, tak prostě tak by to bylo rozhodně jakoby z toho mýho hlediska, jak já nahlížím na ty čaroděje, na ty lidi různý, který jsem potkal v svém životě a šéfy různý svoje a tak. A to byly jakoby mocný čarodějové, když to řeknu zase tímhle jazykem. Tak prostě LMB všechny převyšuje. Tím, o čem mluví a to je, jak to žije, jo. Protože to, no to já to nebudu spoilovat. Jo, to si na to podívej. A pak tam mluví o tom Afghánistánu, to bylo hustý, jako nevěděl jsem to nic takovýho, jo. Tu symboliku, jak tam rozjížděl, jak ty smlouvy nahradil prstenem a kalichem se 14 prostě drahokamama a takovýhle prostě fakt patetický ty věci, no. A pak tam mluví o těch 14 jakoby hodnotách té naší jakoby civilizace nebo něčeho indoevropský, on použije ještě jiný slovo, to zase nebudu spoilovat. A to jsou hodnoty jako odvaha, moudrost, pokora a takovýhle prostě jakoby zase takový hodnoty, který, jakoby jo, řekneš si, jakoby jo, ale z tého pusy a to, jak to on se k tomu dopracoval a jak to zaobalilo toho příběhu, tak to je prostě, to je to skutečný, no, jakoby, nevím, i když to je takhle patetický, tak to má podle mě větší hloubku a hodnotu, než jakýkoliv diskuze o buddhismu a o té naší dnešní společnosti a o té postmoderní společnosti a tak jo, že tohle je takový prostě přesahující dost. Asi. Jo, takhle to na mě působí rozhodně. Jo. A i taky kvůli tomu, že všechny ty věci zase řeči o buddhismu a tyhle ty věci, tak to jsou věci, to je jakoby to duchovno mystika, o kterých se nemluví. Jakoby o kterých se ani nemusí mluvit, protože jsou nevyslovitelný, jak jsem říkal v tom videu, filozoficky. Tak ty věci, o kterých zase mluvil ten Landa, to jsou přesně věci, o kterých se může mluvit úplně naplno, protože to je ten patos. A jeho hlavním rysem je, že ho úplně s nejvíc patetickým tónem můžeš vyslovovat, jo. To je vlastně ono, jo. Že to je něco, takový kýč až, že ti z toho úplně běháme nás po zádech, jak je to vlastně cringe, dá se říct. Ale to je právě na druhé straně toho cringe je ten protipol tý hloubky, že? A na jednu stranu, jak to zní prostě pateticky, jako třeba láska, tak zase přesně tohle to úplně, dá se říct, vyprázdněný slovo má přesně, jak je absolutně vyprázdněný, tak je absolutně plný na té druhé straně, když to žiješ. A on se tam i dotýkal, potom jakoby v těch myšlenkách se dotýkal jakoby těch věcí, které zase nejsou jenom tady našim, nám vlastně Čechům nebo něčemu takovému,
Ale jakoby jsem v tom viděl prostě i aztecký ty bojovníky a tyhle ty věci, jo. Že prostě se to fakt dotýká nějakých pramenů, který prostě jsou něčím strašně zvláštní. Jo. Já se obecně orientuju na jiný typ myšlenek a úvah, víc to duchovní, ale tohle mám právě nemluví o duchovnu, ale duševnu a tak. Hele, asi jsem to neřekl nějak konkrétně, jo. Ale pokud vás zajímá i třeba ten Landa, anebo i třeba já, moje jakoby osobnost, dá se říct, tak rozhodně ten rozhovor stojí za poslechnutí si. Protože fakt jakoby mě to silně zaujalo, aniž bych věděl pořádně, jak bych to popsal. No. Takže tak. Proto jsem na začátku říkal ty osobní video, jo. Takže bacha na to. Ani není moc dlouhý, paráda. Takže jo, to by bylo všechno. Můžete mi do komentáře napsat vaši historii s Orlíkem a Landou a tak. Co si o něm myslíte. Pokud si myslíte, že se zbláznil tehdy, tak se podívejte na ten rozhovor. Protože to tam dost toho pochopíte. Jo. A já jsem vlastně nic nezaspojiloval, já jsem možná o tom chtěl mluvit, ale nezaspojiloval, tak to je super. Takže mi napište, co si o tom celém myslíte. Dejte like, pokud se vám to líbilo a jste rádi, že tady adoruju Landu. A nebo dislike, protože si myslíte, že to je nějaký idiot. A nebo já jsem idiot. To je jedno. A to bude pro dnešek všechno. Zítra a v pátek normálně jezdím do práce svým autem, tak možná něco natočím, ale nevím, vůbec nevím. Uvidíme. Spíš zítra asi bych se na to vyprd, protože tohle vydám dneska večer a hned zítra vydávat video je divný. Takže tak. Budu se stejně pracovat pořádně. A tak. Takže už konec. Samozřejmě jsem vám zase nic neslíbil, to je ono. Mějte se a u toho dalšího videa se uvidíme. Čau. Nějakou muziku? Já jsem si vypálil to nový CDčko s novou hudbou, abych mohl tady do outra dávat nějakou novou zajímavou muzičku. Takže to je dnešní outro tohleto. Tak já už jedu.